Same. Hello, team. Brášku, je to koukatelnější teda, jo? S těma bitratama, co jsem tam teďko nastavil. Sápek prostě za Radengan prostě s klukem a já jsem v pitli. Co já s ním zmůžu, hele. I'm sorry. Nice. Face Obama. Face Obama. Oh. Já jsem se začal logovat trošičku. Kámo, tak tam ten jim dává carry jako prase. Hej. Jo, MK je levnější vodost. Aha, tak řeknu hned, ne. It's not bug, it's a feature. Ale to je Minecraft. Nice, good job. Wow. EVP mid. Já jsem ani netušil, tyjo. Au. Come on, come on, yeah, yeah. It was my fault, I jumped. Jako můžu si za to sám, no, jako. To bude. One city and one palace. Never. Let's tell us, let's tell us. Yeah. I believe at least three are mid. Oh, for fuck's sake, a low player. Ah, sorry, guys. Palace.
No, kámo, tak tady to už nemá cenu. Watch out. Yeah. Si děláte srandu, ne? Ježiši. Tak teďkom dostanu úplně nádhernou hlavu. Jakož fakt nádhernou. Safe. Můžu si jo, tak on stop. Já to můžu čistit a poslední ty. Down. Let's go. Okay. One shot. Short. Probably low. I don't know how much I dealt. I'm low. Hi, low, I'm dead. Oh no. AVP, watch out, jungle. City. Okay. Co, já tam nevidím?